Před 500 lety mistrovští řemeslníci vytvořili technologii, která dodnes zůstává zlatým standardem kvality. Toto je portugalský měděný alambik, majsterské dílo inženýrství a tradice, které přeměňuje jednoduché suroviny na pravá umělecká díla. Proč si ho vybrat? Měď dokáže zázraky, neutralizuje škodlivé nečistoty a ponechává pouze čistou, jemnou chuť. Ručně vyrobeno mistry. Každý alambik je unikátní umělecké dílo, vytvořené s precizní pozorností k detailu. Dokonalá čistota. Dvojitá spirála zajišťuje bezchybné výsledky. Odolnost. Silné měděné stěny vydrží desítky let a zároveň udržují optimální rozložení tepla. A teď ta nejúžasnější část. Moderní technologie dodnes nedokázala překonat tento ručně vyráběný majsterský kousek. Profesionálové po celém světě se na něj spoléhají při výrobě. Whisky, koňaku, kalvadosu, ovocných brandyů. Jste připraveni vytvořit své vlastní mistrovské dílo? Portugalský měděný alambik je vaším klíčem k dokonalým destilátům,